Kluci, mám to, to je kousek. Nejlepší moje noční fotka, ty vole. Co jsi mu zase udělal? Bylo to geniální. Počkal jsem, až vytohne. Pak jsem si vzal foťák, stáhl mu kalhoty a pak jsem si vyfotil jeho pindoura v mý hubě. Vole, dostal jsem ho. Ty vole, a jak myslíš, že si ho tímhle dostal? Protože teď vypadá jako buzna. Ne, vole, tak vypadáš ty. Co? Když si strkáš jeho ptáka do huby, seš teplej ty, blbče. Kenny, že nejsem buzna, viď? Nebo já jsem totální buzna. Může mít na plovárnu, je tam skluzavka. Ne, s Kennym do bazénu nevlezu, má opar. Ukaž jim pisk, máš opar, vole. Hej, opar, to je baby. Ne, baby, tomu říkají holky, Kenny, ale je to opar. Čau, Kyle, můžu s tebou chvilku mluvit? Vypadni, jak čiju. Kyle, my ti musíme dostat ten písek z vagíny, jsi mrzutej, svědí to? Nemám žádný písek ve vagíně. Kluci, koukněte. Kenny. Není to bezva, jak si teď užívá života? Jo. On ten život přímo fetuje. Polové, vždyť on se tam zase sjíždí. Kenny! Co je to kurva za kytky? Kenny! Kenny! Žádnou fotku nemám. Proč mi, Kyle? Já ji nemám. Přísám bohu. Jestli mi hned nedáš, zlábu tě tvý zasraný židovský hnáty. Drž hobu. Ty drž hobu. Lžeš mi a vy dva ho klidně krejete. Víte co? Sami jste hnusný židi. Stane, jsi žid a Kenny ty taky. Všichni jste židi. Au. Au. No, víš ty co? Je to úžasný nápad. Měl bys jet do Somálska. Jasně, a my... Tak moment. Ty jsi nikdy mý nápady nechválil. Ne, myslím to fakt vážně. Je to nejlepší nápad, co jsi kdy měl. Myslím, že fakt jel do Somálska. Já. Myslím, že na tom mám zásluhu. Přesvědčil jsem ho já. Myslíš, že v Somálsku umře? No jasně, vole. A hele, nejbej se, Kenny. Krucinál, ty jsi zabil Kennyho. Parchante.